Nemá snad ne? Dobré zlo. Jedno, mužtíko. You my man. Come on. Svýho tátu, what the fuck, ty vole? Vole, mě někdo nachcel do bruslí! Nachcel jsi mě do bruslí, Luboši! A zneustil jsi brusle, v kterých jsem odehrál 87 zápasů v NHL, vole! 87, vole! Seru ti na to, Luboši, vole! Seru, vole! Fuck it! Tohle svinstvo nezná hranice.